Už by to účet nemělo. Čiže to vypadá, že to normálně bylo nabíjení. Se totiž nabíjel ovladač. Tak, na moment začneme. Tak to jsem rád, že už je to OK. Tak ještě chvilku vydržte a začneme. Já jsem si to právě všimnul až teď. Říkám, co to je. To spustíme. Vítám vás u dnešního streamu. Kouknem se na novinku, která zítra vychází a kterou jsem recenzoval na Zingu. Far Cry Prime. Se nacházíme v naší jeskyni, kde máte možnosti, můžete si projít postup. Tak můžu trošku ukázat. Tady máte, a co mám hotový ve vesnici a co ne. Nacházím se v nějakých 35% hry. Hlavní příběh jsem dohrál. A vlastně teď už mě čekají akorát vedlejší aktivity. Lov zvířat, odemknutí dalších a tak dále. No. A vylepšení ještě postavy. To jsem fakt za ten víkend nestihl. Tady si můžete všimnout. Jo, 32%. Zbraně ještě nemám odemčit, tam mi chybí jedno, stavby, vesnice, dobité stanoviště a táboráky, 18.31. A nemám dokončený vůbec ten lov těch zástných zvířat. Já to se ještě budeme muset mrknout. A už věci, za víkend se to fakt nedalo stihnout, mě hra přišla vlastně v pátek, odpoledne, někdy kolem jedný. A to se fakt nedalo stihnout. Tak. Pokud by vás něco zajímalo, tak klidně pište. Já vám odpovím případně, si určitě přečtěte recenzi na Zingu. Ještě se chci zeptat, co zvuk slyšíte dobře? Já jsem trošku hru slumil. Abych byl víc slyšet já. A můžete vidět mapu. Tak ještě není celá odkrytá, ještě tady je trošku území. Už pak nic. Tak. Co si ukážeme? Tak za začátku bych mohl něco ulovit, jdem semka. Co můžete všimnout, teď okolo mě není žádný zvíře. Že jsem byl ve vesnici, tak by měl přiběhnout. Jestli teda neumřel v poslední misi, co jsem hrál. Páto, že umřel, tak se ho potom zavoláme. Potřebuji zásoby, abych se mohl vydat na ten tvrdší lov. Takže si trošku nastřádáme něco. To je tady. Aj. Ale. Jako, se třeba vyhodit.
Ano, čtu ho. A tady máme skupinku. A jsou moji. Čtu jenom tady ten chat, jenom na Twitchi, jinde ani nevysílám. Se můžete šinout, prostředí je opravdu krásný. Prime vychází zítra na konzole, PS4 a Xbox One a 1. března na PC. Seká se to více lidem? Bo jenom někomu, já to mám puštěný ještě vedle na pištičku a tam to vypadá v pohodě. Tak mi ještě tak potvrďte, jestli se to seká i někomu dalšímu. Tak. Protože jsem tu hru recenzoval, měl jsem ji už v pátek. Recenzoval jsem ji pro Zing.cz. Ale seznam postav. Mám dojem, že není. Nevidím ho. Tady asi máš akorát ty tvý, ale to taky není popis. Se můžu kouknout do menu, ale každopádně půjdem tady zabrat tábor, ať vám něco ukážu z boje. Semka půjdem. Asi máš slabý internet, hele, když se ti to seká. A to schválně mám puštěný i vedle na počítači svým a tam to taky vypadá normálně. Kdyby se to sekalo víc lidem, tak s tím zkusím něco udělat. Či tak si počkej na záznam, no. Od začátku nehraju, mám dokončený hlavní příběh, ten vám nechci ukazovat, abych nespoileroval. Uživíme si šavlozubáka. Ale záznam bude hned po tom, co vodu vysílám, což já plánuju tak hoďku dvě vysílat, uvidíme. Tak si můžete všimnout, zavolal jsem si svého ochočeného šavlozubího tygra, na kterého můžu nasednout díky dovednostem, který už mám. Vy je ze začátku mít nebudete. A jeden z tří z táboru. Au. Vlevo vidíte políčko zima. Jelikož se nacházíme na severu, Orosu, tak je tady dost chladno, mrzne a musíte si dávat pozor, abyste nezmrzli. Aha, se tam nevyškrábe. Teď už je to celkem dobrý, teď už to tak rychle neubejvá, ale ze začátku, když jsem byl poprvé tady na severu, tak jsem měl co dělat, abych nezmrzl. Teď už mám lepší oblečení a všechno. A dáváme si sovu. Označíme si protivníky. Je, oni mě viděli? Jak mě mohli vidět? Oni jsou až tam vevnitř. Jo, bavilo mě, dal jsem tomu 8 z 10. Tak teď by mě zajímalo, co způsobilo poplach. A kde jste?
Tak si ji přečti. Máš ji na zink.cz. Ale já se omlouvám, tady čekají psi teď, protože někdo zazvonil. Ale... Ajajaj, tady tím je větší problém. Ten je obrněný, ale dá ho dobře zasáhnout. Pojď sem. Tak, už mrtvej. Tady další obrněnec. Uvnitř, ovo z bláku. Tak pojď sem, pojď, pojď, pojď. Chvilku vydržte, prosím vás. Tak už jsem tady, omlouvám se za menší zdržení. A ať jsem ho netrefil. Hele, herní doba tam, kde jsem teď já, což znamená dohraný příběh hlavní a nějaký vedlejší mise, tak bylo necelých 15 hodin. Jo, jeden, pokud se nepletu, tak máš jenom jednu pozici na uložení. Teď mi zemřel šavlu zubák, ale můžu ho oživit. Tady je to teda teď hodně krutý. Jo, tohle už není sranda, tady ty kempy. Sám ještě. Ještě jednou vylečíme. Tady, tady. Tak a to. V některých táborech musíte jenom zabít ty skupinky a případně ještě zapálit hranici. Tak a obsazováním získáváte zkušenostní body a k tomu se vám zvyšuje populace vašeho kmene. Což potřebujete, abyste si odemkli další věci. Tak, pozbíráme tady, co zbylo. Musíme plnit věci. Ano, hrál o 4, Far Cry jsem dokonce recenzoval. Má to vlastně stejný mechanismy. Jo, ty vedlejší mise jsou postaveny na podobným. Ve 4 si obsazoval rádiový věže, zatímco tady obsazuješ tábory. A ještě celky byly teda tábory, no ale spíš to bylo založené na těch věžích hodně. Určitě to má cenu si tady to koupit, máš jinou dobu. Mapa je jiná, příběh je jiný. Je to víc boj kontaktní, takže... Já vidím rozhodně plus v tom.
Hraju na obtížnost normál, ale teď jakoby už tady ty tábory jsou těžký, takže je jich víc těch nepřátel, že by byli nějaký chytří, navíc to jsou udamové, takže ty už jsou jakoby v příběhu popisovaný, jako že jsou blbí. A erotické scény, jo, v noci jsem přepadl tábor, většina lidí spala, akorát vlastně stráže tam byly asi čtyři. A když jsem se přiblížil do jednoho stanu, tak si tam dva užívali. Ani si mě nevšimli. Tady je taky nějaký tábor. Jo, tady je zase. Ty druhý tady jsou, Iziové. Ale já chci ještě semka, ještě zabereme tenhle ten tábor. A pak vám ukážu ještě lov nějakého zvířete. Zvířat můžeš mít ochočený víc, ale vždycky můžeš používat jenom jednoho při volaci. Vlastně, když mám teď přivolanýho šavlozubýho tygra, tady máte mamuta. Tady ty je hodně těžký skolit, lepší je si počkat a na ty mladý. A vlastně, když teď mám šavlozubýho tygra a kdybych si zavolal třeba jaguára, tak šavlozubák odejde. Vylepšování vesnice vylepšuje chatrče svých vlastně lidí a za to si odemykáš různé věci. Taky můžu ukázat, pardon, tady. Vesnice a tady to máte, můžu vylepšit svou jeskyni. Za to získám zkušenostní body. Tady už mám komplet. Tady je toho. Tady ta chatrče, tam máte, ještě můžu získat vak na bomby, abych jich unes víc a 3000 zkušenostních bodů. Tady dvojitý tady luk. Šamana už mám kompletního, 3000 zase. Jo, tady izolské dovednosti. Toho jsem ještě nepřivedl ani do vesnice, ještě musím přivíst. A jak vidíte, tak jde příběh dokončit i bez toho. Tady máme vedlejší misi. Ojojoj, tady je nějaký kráter. Já si myslím, že to problém není, že kdo si to bude chtít zahrát, tak ten zvolí Far Cry, kdo ne, tak zvolí něco jiného a ke hře se vrátí později. Ano, hrál jsem Assassin's Creed Syndicate. Dokonce jsem ho tady streamoval. A jsme si slezli trošku dolů. A čak, já se tam dostanu. A jaká ta propast? Aha. Se tamhle mostem. Začíná nám tma, což není nic dobrýho. Že to uvidíme. Není tam ten tábor nějaký blíž někde? Tenhle ten, se portnem. Mně se to nechce celý plavat, abych vás zbytečně nenudil. Jestli šavo zubáku tady. No, ten je tady teď dobře za to. Zombíci mi nevadí. Řeka a na jejím konci otazník. Myslíš tady? Nebo někde jinde? A otazník není. A tady ještě ty otazníky jsou vlastně místa,
který jsem ještě nenaštívil a měl bych je naštívit, za to dostávám taky bonusové body. Akorát. Jo. To, a nevím, jestli mám zrovna ukazovat ve streamu. Stavím se tam takhle. Jo. A jak bych se tam měl dostat? No tak. Aha. Čeče, já jdu blbě. Občas je těžší v té mapě číst, abyste věděli, kde fakt vedou ty cesty. A já jsem tady ještě nebyl, takže jsem se teď lehce ztratil. A tady máte vlky. A oni se šablu zubáka bojí. Takže jsem celkem v pohodě. Tak zasedneme, pošlem na ní šablu zubáka. A ten se na něm pochutnal. Kde seš? Tohle mi trošku vadí, že ten boj je trošku nepřehledný. A není to nic, co by jako... No, pochudnej si na něm tu, že jo. Tak, takhle, nebo kudy se tam dostane? Jo. A je nejlepší se držet po těch cestičkách vyznačených. Máte aspoň jistotu, že moc nezabloudíte. Zavrám si kopí. Jak se tam dostat? To jsem si vybral tábor. Jo, je to až takhle úplně vzadu až. Se mnou jako narazil. Bojová sova je nutnost, ale používat ji nemusíš, ale musíš si ochočit stejně, tak si musíš ochočit vlka. Jinak mám dojem, že nic ochočovat nemusíš. A jako jak jsem psal v recenzi, mě několikrát zvíře zachránilo krk, jo, když už fakt šlo do tuhýho, tak dokáže pomoct. Máme tedy ke konci hry. A jsme tady. Ne, slezem si dolů, šovlu zubák si tam najde sestru. Šovlu zubák už je tady. Thank you.
Hele, Jirko, oddechovka nebo ační, a je to ační hra z pohledu první osoby a oddechovka, jo. A odem jsem si trofej. Tak pozbíráme věci. Jsem teda původně chtěl to dělat šelně zmerkšili, což je blbý. A vidíte vlka, který se na mě netroufne. Mám čalou zubího. No a zdrhne. Kdyby tady nebyl tygr, tak bych ho musel zahnat buď ohněm, zapálit. Třeba svý kopí. Nebo případně ho zabít. No. Zkusíme mamuta, nebo... Jsou ještě příběhový mise dvě. Ale jsou taky vedlejší už. Ukážem si nějaký lov, co si ulovíme za zvířátko. A co byste chtěl, abych ulovil? Celou hru jsem prošel s tímhletím. V začátku máš luk. Obyčejnou palici a kopí obyčejný. A postupně je vylepšuješ a tomu si přibaluješ různý návnady a bomby, úlomky, které můžeš házet. Mamuta, jo? Tak mamut je tady. Tak jo. A obtížnost velmi těžká, odměny kůže mamuta. A kde seš? Šovnu zubáku, pojď. Léčíme tě. Já jsem se ho taky oblíbil, pak ještě mám hodně rád medvěda. Oj, medvěd. Tak zkusím ulovit medvěda pro mě. To už máme ochočenýho. Tenhle na mě dokonce utočí. Oni zdrhnou, že mám šalvu zubáka, tak ho odvoláme. Peďo. On se uhne. Já vypnu to. Jelikož už mám lepší kopí, tak ho sejmu na dvě rány. A nějak to trvá, tady jsem zapálil. Část toho, ať jsem já. Třeba mám si šavu zubáka zpět. A jdem na toho mamuta. Ten teda bude těžší, no. Uvidíme, jestli se mi ho podaří skolit. Takže na kterého narazím, jestli na velkýho nebo na malýho. Ty malí jsou celkem bez problémů, a ty velký... To jo, a jinak je to pěkný hajzlík. A muset pěšky. Prostě je pěkný a jako teď jsme na severu a mě se víc teda líbí dole v údolí. Případně bažiny od Izil, to jsou taky pěkný. Teď tam jen točí oba dva.
Ale mě teda v noci je to něco, no. Zapadne slunko, tak začnou být zvířata agresivní a pohybovat se ve větších skupinkách. Že to je pak fakt dobrý mít u sebe nějaký velký zvíře. Že jinak musíte mít neustále zapálený luk nebo oštěp. Nebo zemřete. Ale. Ne, to je ten. To je malý. Tady. To zní, jak kdyby tady někdo lovil. Když jsem řekl na tu skálu. No jo, oni tady jsou udamové. A. Malej tady asi nebude. Tady jsou jenom dva velký. Tak jo. Jdeme se vštěpy. A ah, tohle bylo v pohodě celkem. A ah, druhej. Šavlu zubák je mrtvej. Au. Ty vole. Úplně jak se otřásá ta zem, ne? Dáme si kolečko kolem mrtvýho mamuta. Zapálíme ti hřívu. Palice na tebe. Už mi dochází oštěpy. Pojď sem, pojď. Jau. Ne, vychází to zítra na konzole. 1. března na PCčko. Už je mrtvej. Wow. Ještě teď mi vyberou ruce z toho ovladače. Takhle probíhá ochočení zvířete. Oštěpy sbíráním a potom se vyrobíš. Máš než L1 a tady se vyrobíš. Potřebuješ na to tvrdé dřevo, pazourek a zvířecí kůži. Ty máš pak dva luky, normální a dlouhý. A obruční palici a malou paličku. Co, skolíme ještě jednoho? A zapaluješ se pomocí zvířecího tuku. Kdybych já se tady nezasek. Já tebe vem už těch ty. Tvoja. Ukaž hlavičku. Co u něj získal oštěp zpátky? Ten co jsem do něj pích. Teď nevím ani, jestli jsem ho trefil. Tak pojď. Au. Před ním prostě neuskočíte. Tak tohle jsem trefil. Kde seš? Pojď sem. Já tě zapálím. Nebo nevím.
Co je na tom tragikomickýho? Stáhneme si jeskyního lva, který jsme si ochočili. Kamarád. Tak už mám plno. Tvrdé dřevo nemám. Co to bylo? Supimás. Tak, kam se vydáme teď? Zničíme kmen. Za to získáme dovednostní bod. To já bych se měl někde okřát. Zamáme si teď medvěda. Pojď, medvěd. Právě se stalo, přivolal jsem se medvěda. Akorát tady se mi to moc brát nechce, to by Méďa umřel. Musíme to obejít. Tam já bych se měl někde ohřát, jinak zmrznu brzo. Kudy do Bavorova. A tady jde tady. To asi slezem dolů. Já jsem chtěl teda ještě... Jo, tady. A kudy jde akátko pít. Warpati, su ta pačam, čušar su. Udam mama v guanáš. Udám zabít mamut v jáma. Donutit je skákat, rozbím hlavy. Musíme zachránit mamuta. Tak, a kde tu my si máme? Tady. Zahnání zvířete. Zase mamuti. Všechno po vás budu házet, vy podporáci. Nemám prostě. Všechny ne, mamut třeba ukočit nejde. Ale na ty malý si můžeš sednout. Tak, teď je to v pytli, vážení. A jsem mrtvej, ještě ne. Jo, nestihl jsem to. Dva už jsou moc. Já mu ukážu bažiny teď, taky se někam pohnem. Semka bysme mohli jít. Tady zabrat tady ten tábor, nebo... Jsme mohli zkusit. Ale nechci ukazovat právě nic, jakoby takové ty
příběhový přímo. Bych vám něco nevyzradil. To by byla fakt škoda. Máme si šavl zubího, protože ten je rychlejší. Tady to ještě nemám ochočený, co musím ochočit. Jsou ty speciální. No, ten je skoro nejlepší. Akorát horší vplížení, no. A jinak tady máte... No, vzácný vlk, bílý vlk, vzácný pruhovaný vlk, vzácný černý lev, jeskyní lev, levhart, vzácný černý jaguar, normální jaguar, jezevec, hnědý medvěd, šavlozubý tygr, jeskyní medvěd, vlk sněžné krve, šavlozubý tygr s krvavým tesákem a velký zizvený medvěd. Tady ty tři můžete získat plněním vedlejších misí. Který máte tady. Tady. Tady dole. Ještě tady níž a tady nahoře. Tam ještě nějaký mamut, co to je? Jo, to můžete zabít čelný mamuta s krvavými kly. A moc ukazovat nechci. To ať si každý projde sám. Mě to tak ještě čeká. Ale zajdeme semka k tomu táboru. Semka pro mě objevit. Se máme kde. Objevit, když nás zabijou. Musí to být? Co tam nic nechce? Tak to vylezem. Jo, mapa ukazuje, že tady cesta, ale je tady... Cesta taká takhle, že musíte vylíst nahoru. A štěstí zvíře si nás najde. Schrabem přijeli. Ten na nás doufám nezautočí. Ale já mám taky ještě nějaký DLCčka, ale všechny jsem úplně ještě neaktivoval. Já jsem hrál teď s tím mamutem. Teď jsem se nějak zasek. Jo, jsi mrtvej. To nevím, jestli budeš mít hnedka, jak to tam funguje, se ho taky nemusíš ulovit. Že se fakt zasekávám při tom streamu, jak ne. Tam máte událost, že můžete někomu pomoct. Jsem kouknu tam. Zabijte ve třelce. Tak vidíme, jestli to méně vydrží. Jo. Come on.
seš. To byl medvíde, co? Už podle zvuku, no jo. Tebe nechceme, jo. Jo, tak to jsem neviděl, to se omlouvám. Lianu jsem neviděl. Vlečíme. A to předtím to sbírat teď nebudu. Pojď sem. Jo, ještě musím vylečit, než se nebudu moc nasednout. Tady seš. Suwantar samhi suhagwan. Nemají zač. Ten se teď přidá k nám do vesnice. A myslím, že se bude mít o jednoho obyvatele víc. Nový vesničan. Já chci zůstat tu tyhle tomu bědem. Se nebudeme všímat. Jo, a u těch jeho keců nejsou, no, to mi taky trošku. Jejky. Ten je nějaký nasraný. Pardon, naštvaný. Jsme to zbořili. A já chci dál. Dostanu se tam vůbec, asi jo. Jo, když se takhle jen tak touláte světem, tak tady máte různé události. Kašte na to medvěda. Pojď. Čikovnej. Papej, papej. Tuši. To jiná žádná nechám, viď? Malej. Tak si ukážeme ty bažiny teď. Jižní část Orosu. Pro mě se vybereme zásoby. Který nám dávají naši lovci.
Tak můžeš se přesunovat, jak chceš, že jo, buď pěšky, anebo na zvířeti, no, záleží na tobě. Časem by se přesunul ten tak. Kde jsme tady? Co tam máme? Ten se tam nějak zasek. Tak to se mi ještě nestalo, aby se zasek. On tam taky chudák by skočil. Tak ho odvoláme. Hele, jako reskin Far Cry mi to no, nepřijde. Jo, jdete teď po mně. No, oni nejdou po mně teď. Ale ušli směrem ke mně. Bych měl šavl zubáka, tak mě obejdou. Reskin Far Cry mi to nepřijde, z toho důvodu, že se to odehrává úplně v jiný době. Máš tady možnost ochočit zvířata. A i ten příběh je celkem zajímavý. Trhněte. Tak, vlci už jsou pryč. Tak to nezasek si se zase někde. Update je, ale myslím, že je to jenom pár mega. A ten bude dostupný až zítra. Tam to haslo, nic nevidíme. Winja, ča. Co to bylo za zvíře? Zilakawi, mi brashtar hubwam, shashu arsi hasar, hujawa, haywadramam, izila jashmansu, satubu, usi hasar, winje jawa. Ano, myslím si, že je to plnohodnotná hra a ta cena je adekvátní. A když to tak vemeš, tak příběh dobrá až za nějakých 15 hodin, plus máš tam hromadu vedlejších misí. Další věci a jako podle mýho názoru se to protáhne tak na 35 až 50 hodin, záleží, jak moc budeš spěchat. A navíc mi se líbí ta doba, která mě fakt učarovala. Takže to není nic špatného. A jsem se teď ztratil a teď nevím, kde je ta mise. Doprovod nechci, to je. Zabití zvířete. Střed kmenu zabití a... Tohle mi trošku štve, že ty mise jsou všechny stejný a když tady takhle máte moc, tak potom nevíte, kde máte tu hlavní. Co máte udělat? Tady mám jenom do jeden dovednostní bod. Jo, a jako ty titulky sedí k tomu všemu, jo, té době a všemu. Co tady máme za zvířátko? Ale to je fel.
jděte po řešované. Zabití zvířete, to je furt jedno to samý. Aspoň je tvrdý dřevo, to potřebujeme na výrobu. Už toho teď unesu celkem dost, takže se vždycky před zásoby popředu. Farašu izila winja hina šarš, tu saj šašu hantara jaš, sam winja gwifwa ati takar, usaj lauša. A winja sakwarš, warpati. Udam uros wisja. Teď už tam titulky nejsou. No, a kde ten unko zase je? Tady máme jeden, ten už bysme měli dělat, když tam není otazník. Tak tam sem, no. To se portem semka, ať necestujem. A vemem to. Zkusíme eliminovat celý kmen. Hele, teď jsi mohl vidět celou mapu. Před chvilkou jsem ji ukazoval. A jak je velká odhadem. Aka nemám moc srovnání s ničím. Jako podle mě je to dost velký, když se ještě vím, že tady ještě je kus. Neobjevený. A tady. Jo, a tam jsou jenom vedlejší mise a takové věci. Tam jsem zatím ani nemusel chodit. Mulčák tam není, kooperace taky ne. Polovina obsahu, co měl minulý díl, no, jako... Nevím, tady zase museli zapracovat na ostatních věcích, jo. Na té době, na tom jazyku, ten je úplně suprovej, že vymysleli s pomocí profesionálů vlastní jazyk. A hlavně ty český titulky, ty k tomu opravdu sedí. Čeče to nevím, jestli to jsou kroky nebo stopy. Jo, za nenápadnost získáte bonusové zkušenostní body. A je trošku motivace, abyste nehráli jak Rambo. Čas tam skočí pohladit, občas sjet. Jak myslíš, že se ho uvidíš, jestli uvidíš Takara jako třeba ve štyrce a je. A já je. Označíme si? Ne, přátelé. Problém s frekvencí snímku jsem nezaznamenal, hraju na P4C. Nebo žádný jako výrazný, který by mi přímo... Grafika se mi líbí, doskakování textur taky jsem nějak nezaznamenal. Já jsem celkově jako za těch 15 hodin, a skoro 20 vlastně, nezaznamenal žádný problémy. Což je na Ubisoft obdivuhodný. Tady je větší skupinka. Tak je tam hodíme bombičku. No, už mi sejmuli. Tak ne, nesejmuli mě.
Kde jste? Teď se mu sejmu. Pocen. Jo, tenhle je trošku oříšek. Musí toho trefit do místa, který nemá chráněný. Nebo počkat a zvedne ruce. Hele, lidi ti jaký občas pomůžou, hlavně v příběhových misích se občas pomůžou a jinak hlavní podporou je zvíře. Teď jsem udělal to, co jsem nechtěl. To se mi stává často, že chci prohledat mrtvolu a zapálím si oštěp. Upgrade oblečení možný není, akorát vlastně zimní výbavu máš pak. Aby se nezmrz. Já to tě ani nevidím. No tak. Jsi mrtvej. Tak, vedlejší mi se splněna. Oživíme si. Ty kříká. Papej. Tak by někdo být neměl. Nikde nic. Ale běž. Nepřekážej. Záchrana zajaců. Jo, to tě dokáže pěkně oslepit občas. Osvětlení. Tady je co? Lov predátorů, to už jsme viděli. Spáte stanoviště. A jo, dáme si toto. A teda tady není žádný tábor na blízku. To je celkem daleko, tak to ne. Semka. Portneme se, to nemusím přijíždět. Naštěstí to načítání je rychlý. Pojď sem ty. Tady skáčeš. Pojď. Uhara. Nažel se. A pojdem. Tak to mám štěstí, že mi neumřel. No tak. Tady. Tigri. Co zabil? Dobrý. Tak jdem hledat stopy.
Istvím 3. Ochrana před medvědem. Už jsem ho zabil. Na všech zvířatech úplně ne. Na těch malých nejde. Jo, nahoď si ho. Tadám se nabíjení luku ve sprintu. Zatím jsem na žádný nenarazil. Velikonoční vajíčku. Tady jsem ještě nebyl, jo? To je rychlost, tak aby to chtěl umět každý. Zapalovat. Nic, a už streamujeme hodinu, přes hodinu. Já se s vámi tímhle rozloučím. Děkuju, že jste mě sledovali. A pokud bude zájem, tak bych mohl streamovat Far Cry ještě někdy. Třeba zítra nebo pozítří, uvidíme. Díky moc. A pokud se chcete dozvědět o Far Cry víc, tak navštivte Zeng.cz, kde od dnešního odpoledne naleznete recenzi mojí a spoustu informací o dalších hrách. Díky moc, mějte se hezky.